Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Šmoula pána, to křičel Lenoch. U Lenocha se něco děje. Musíme mu pomoct. Ne, ne. Vzbuď se, Lenochu, vzbuď se. Ne, nech mě být. Lenochu. Co? Je, to jsi ty, taťko Šmoulo? Přesně tak. Měl jsi jen noční můru. To bylo strašné, taťko Šmoulo, ten sen byl tak živý. Ale všechno je v pořádku, sny ti neublíží, to ti spíš ublíží velké množství Mlsounovy zmrzliny těsně před spaním. No, to mě teda ne. A teď do pelíšku, moji Šmoulové, zítra musíme ušmoulat moc práce. Dobrou noc, taťko Šmoulo, dobrou, Lenochu. Dobrou, zajímalo by mě, o čem se Lenochovi zdálo. Možná se mu zdálo, že nám došlo jídlo. Tak dobrou noc, Lenochu, šmoulovné sny. No, to doufám, taťko Šmoulo. To opravdu doufám. La, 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 la. Místo jako stvořené pro odpočinek. Všechno to dovádění mě nějak usmoulilo. Co to? Ne! Och, ne, pomoc! Musím se odsud dostat! To bylo ochlup! Ne! Pomoc! On mi chce ublížit, taťko Šmoulo, pomoc! Co to je? Ach, ne, už zase! Rychle se najeste, šmoulíci, musíme opravit most, než začne období dešťů. Ale taťko Šmoulo, jak můžeme pracovat, když jsme kvůli Lenochovi moc nespali? Jo, koukněte na ty vaky, co mám pod očima. Jsem unavený až k zbláznění. Jo, měl bys s tím něco udělat, taťko. Dobře, mý malí Šmoulové, zkusím si o tom s Lenochem trochu prošmoulit. Ale taťko Šmoulo, pokaždé, když znovu usnu, mám tu samou noční můru. Je to příšerné. Já ti rozumím, Lenochu, ale musíš se naučit svoje strachy překonat. Konec konců jsou to jen sny. Ano, taťko Šmoulo. A teď si trochu odpočiň. Jsem si jist, že když se prospíš, hned ti bude lépe. Je mi jedno, co taťka Šmoula říká. Už nikdy nepůjdu spát. Já jsem tak unavený, ale musím zůstat vzhůru. Vím, co budu dělat. Ahoj, Šmoulinko, nezahraješ si se mnou dámu? Och, Lenochu, budeš muset přijít až ráno, já teď chci spát. Jistě, Šmoulinko, možná mi Koumák půjčí nějakou knihu. Komáku, to jsem já, Lenoch. Běž hned pryč, já spím. Musím nějak vydržet, neusnout. La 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 la. Vůbec jsem se nevyspala. To tedy byla noc, bylo to strašlivé. Ach, jsem uspala. Už pět nocí jsme se kvůli Lenochovi nevyspali. Ano, jak máme potom vstát a pracovat, když nemáme ani chvilku klidu a ticha? Už vím, přečteme mu nějaké slavné Koumákovy citáty. Toho zaručeně uspí. Velmi vtipné, kutile. Jestli se brzy pořádně nevyspíme, budeme mít zlé sny všichni. Nemám rád zlé sny. Dnes musíme Lenochovi pomoct, aby se aspoň trochu vyspal.
Tak, Lenochu, dej si šárek mého výborného šmorůvkového mostu. Úžasně tě uklidni předtím, než půjdeš spát. Ale já nechci spát. Možná se ti bude líbit můj nový vynález. Když nemůžu spát, vždycky mi pomůže. Tohle je moje oblíbená pohádka. Je o statečném Šmoulovi v lesklém brnění. Jste všichni moc hodní, ale já vážně nejdu spát. Zřejmě bude zapotřebí drastičtější metoda. Spínkej už, dobrou noc, už jdi spát náš Lenůšku, zavři svá očíčka a šmouli si na lůžku. Ale fakt nechci spát. Usnul jako nemluvně. Dobrou noc, Lenochu. Ach ne, zase musím se odsud dostat. Kéž bych se teď probudil. Pomoc, pomoc. Jdeš pozdě, Šmoulo. Konečně tě držím ve svých spárech. Není nic lepšího, než se v noci pěkně šmoulozně vyspat. Moje řeč, cítím se tak o 8 let mladší. Hele, kde je Lenoch? Měl by nám taky pomáhat. Chudák Lenoch, musí být z toho nedostatku spánku vyčerpaný. Neměli bychom ho vzbudit? Jen nechte spícího Šmoulu spát, pošmoulíme to i bez Lenocha. Večeře! Pojďte se najíst! Oni to moc dobře mlsou, ne? Doufám, že si nám něco nechal. Viděl dneska někdo Lenocha? Podle mě pořád spí. Už zmeškal snídani i oběd. Měla bych ho jít vzbudit. Lenochu, tak si tam? Lenochu? Siláku, Koumáku, pojďte honem, něco se stalo. Nemohu Lenocha vzbudit. No tak, Lenochu, vzbuď se. Možná bych ho měla políbit. Ale no tak, Šmoulinko, to pomáhá jen v pohádkách. Nech to na mě. Koumáku! Ale za pokus to stálo. Já vím, co ho probudí. Počkejte, jestli nezabere tohle, tak už nic. Pane jo, ten spí vážně jako zabitý. Měli bychom ho odnést k taťkovi Šmoulovi. Přesně to jsem chtěl teďka navrhnout. Zkusili jsme všechno, taťko Šmoulo, ale nemůžeme Lenocha vzbudit. To je podivné, nikdy jsem nic podobného neviděl. Položte ho ke mně na postel. Ano, taťko Šmoulo. Bude Lenoch v pořádku, taťko Šmoulo? Udělám pro něj, co budu moct, Šmoulinko. Už je moc pozdě. Běžte si teď všichni lehnout a pokuste se usnout. Dobře, taťko Šmoulo. Dobrou noc. Bude se mi lépe spát, když vím, že se o Lenocha postaráš, taťko Šmoulo. To je podivné, moc podivné. Ne, nech mě být. Ne. Prosím, nech mě jít. Nechat tě jít? O tom si nech leda tak zdát. A kdo vlastně jsi? Já jsem Morfius. Vítej v mém skromném příbytku. Prosím, já chci jít domů. Stýská se mi po ostatních šmoulech. Po ostatních šmoulech? Řekl jsi po ostatních šmoulech? Ano, teda vlastně ne. Chci říct, z tohohle je vynechej. Netušil jsem, že je šmoulů víc. To je báječné. A co chceš dělat? Chci je přenést z jejich snů do tvojí noční můry. Ne, to nemůžeš. Ne, prosím, Morfie, ne. Morfius? Prosím, ne. Já jsem to jméno jen slyšel. Ne. Určitě jsem ho četl v jedné ze svých knih. Šmoulovky. Šmufiny. Mafiny, to je ta nejlepší svačinka. Ne, nemůžeš nás jít! Ne,
No tak, vraťte se! Stát! To není šmoulové jíst a běhat. No, ty jsi ale pěkně baculatý, že ano? Je, to jsou šmoulózní květiny. Ach ne, to je strašlivé. Kam tak spěcháš, šmoulinko? Pomoc! Tvoje noční můra teprve začíná. Ne, ne. Taťko Šmoulo, pomoc. Tohle pomoc. Jsem si vždycky přál. Mít první vydání šmoulí knihy. To je nádherné zrcadlo. U všech šmoulů. Ne, u mých všech šmoulů. Pomoc! Podívej, koho jsem ti přivedl, můj malý synílku. Šmoulinko, nesouné, koumáku, ach ne, je to horší, než jsem si myslel. A tohle je teprve začátek. Konečně, to je ta pasáž, kterou jsem hledal. Morpheus. Démon snu, který vstupuje do nočních můr a živí se strachem snílků. No teda, jestli Morpheus zajal Lenocha, jsou i ostatní šmoulové v nebezpečí. Musím je varovat. Zbuďte se, mý malí šmoulové! Třeba je ještě stihnu všechny vzbudit. Vstávej, šmoulinko! Jsi ve velkém nebezpečí! Šmoula pána, jdu pozdě! Posuňte se trochu dozadu, mý malý spáči. Je tu dost místa pro všechny. Yeah! Tak. Šmoulové, to je ten nejhorší sen, jaký jsem kdy měl. No, tohle je naše společná noční můra. Čím víc šmoulů, tím víc legrace. Ne, všechno je to moje vina. To je k ničemu. Morfiova moc je mnohem větší, než jsem myslel. Jediná možnost, jak je mohu zachránit, je, že se za nimi vydám do říše snů. A může mi pomoci jen jedna osoba. Hájaja. Dorazili jsme do spící říše, Pírko. A tohle jsou Hájajovi spící ovečky. Dobrý den, Hájajo. Prosím, zbuď se. Potřebuji tvou pomoc. Co? Kdo si dovoluje rušit můj spánek? A to jsi ty, taťko Šmoulo. Nevidíš, že mám lepší věci na práci, než s tebou ztrácet čas? Prosím, potřebuji pomoc. Všichni moji šmoulové upadli do hlubokého spánku a nemohou se vzbudit. Co je na tom strašného? Morpheus je drží jako zajatce. Kdybys mi poradil, jak se dostanu do říše snů, pak bych mohl... No to snad není pravda. Co? Ty jsi tu pořád? Říkal jsem, abys mě narušil. Ale já se musím dostat do říše snů. Tam se mohou dostat jen mé spící ovce. Hej, beránci! Zbavte mě toho nezvaného hosta! Fajn, už zase můžu hodiny narušeně spát. Šmoula pána, oni běží za mnou! Pokud se hned nedostanu do říše snů, pak už šmouly nezachráním. Vítejte v mojí noční můře. Kéž bych jim mohl pomoct. Hezky se bavte, mý malí modří kamarádi. Přeji vám zlé sny. Co? Kde to jsem? Já? Překvapení. Vsadím se, že když ho otevřu, tak se odsud dostanu. Pomoc, pomoc, pomoc.
svým strachem? To je opravdu báječné. Úplně ten strach cítím. Oh, tohle je asi ta největší knihovna na světě. Tak co pak tu máme? To je výtisk knihy citátů Šmouly Koumáka. Morfius nebude tak zlý, jak jsem si myslel. Dokáže rozpoznat génia, když ho vidí. Ne! Tohle bude opravdu nekonečný sen. Souhlasíš se mnou? Ne, ne, nech mě, přátelé, jít. Tohle je moje noční můra. Tak to se pleteš. Tohle je teď nejhorší sen každého Šmouly. Co jen teď budu dělat? Kéž by tu tak byl taťka Šmoula. Musím je konečně nějak setřást. Šmoula pána, to musí být brána do říše snů. Elá hop! A teď hůru do říše snů. Neuvěřitelné. Díky za svezení. Ty květiny vypadají šmoulovitě, ale v říši snů není nic takové, jak to vypadá. Na tomhle příbytku je něco velmi nešmoulovatého. To musí být Morfiův hrad. Ne, ne, prosím, přestaňte! Šmoula pána, farmář má potíže. Čá, leďte pryč. Nech je jít. Díky tobě, Lenochu, tu teď mám stovku snících šmoulů a stovku strachem naplněných snů. Moje moc tak bude nesmrtelná. Lenochova noční můra je horší, než jsem myslel. Záchraně potřebují jeho pomoc. Tenhle má neobyčejně děsivě chutnou noční můru. Já to zbožňuju. Všechno je to moje vina. Má noční můra pohltila všechny ostatní. Lenochu. Ach ne, tebe taky dostal, teďko Šmoulo? Ne, Lenochu, já jsem neusnul. Dostal jsem se do tvého snu, abych vás zachránil. Šmouni mi ruku, Lenochu. Dokázali jsme to, taťko Šmoulo. Musíme osvobodit ostatní. Kdo si myslíš, že jsi? Tohle není tvůj sen. Tohle je Lenochova noční můra. Rychle skoč, Lenochu. Hned se vrať. Tudy, Lenochu, tudy. Hlupáci, Morfiovi nemůže nikdo uniknout. To nemá smysl, taťko Šmoulo. Morfius mě stejně dostane. Věř mi. A utíkej, Lenochu. Životy ostatních závisí na nás. Ne, ne, to je Morfius a jeho kůň. Vzdejte se! Skoč, Lenochu! Morfius má pravdu. Nemůžeme mu utéct. Neboj se, Lenochu. Nějak se odsud odčmoulíme. Uček, Šmoulí. Proč jsem jen já ňouma usnul? Je to noční můra, Lenochu. Je jen jeden způsob, jak to zastavit. Budeš muset překonat svůj strach a Morfiovi se postavit. Já? Zničit Morfia? Ale to já nedokážu. Je, vždyť jsem to říkal. Podívej, taťko Šmoulo, jsme doma. Lenochu, počkej. Neboj se, taťko Šmoulo, už jsme v bezpečí. Ach ne, byla to past. Morfius mě opět oklamal. Říkal jsem vám, Rňousové, z mého světa není cesty ven. Konečně, moje sbírka je kompletní. Sněte, modří Mrňousové, sněte si, jak jen je vám libo. Musím už něco udělat. Po tom, co se mi všichni Šmoulové snažili pomoci, je nemohu nechat ve štychu, Šmankote. Lenochu, nezapomeň, že je to jen na tobě. Ach, co si jen počnu, kéž bych byl ten Šmoula v zářícím brnění. Ach, ne, cože? Co se to děje? Přál bych si, aby tu byl se mnou taťka Šmoula. Vidíš, Lenochu, je to tvůj sen a jenom ty můžeš ovlivnit, co se v něm stane. Neposlouchej toho starého snílka, ty zůstaneš tady se mnou. Ale já chci být volný. Hele, funguje to? Ano,
Ve svém snu si můžeš vyšmoulit cokoliv chceš. To se teprve uvidí. Noční můro, pojď ke mně. Spal tahle malá modrá stvoření. Ustup, tatko Šmoulo. Za tohle mi zaplatíš. Brance Morfie, tvoje dny strašení nevinných šmoulů jsou sečteny. Ne. Já a moji přátelé jdeme domů. My jsme volní. Ne, já tohle nesnesu. Musím odsud pryč. Ne. Dobrá práce, Lenochu. Teď už se Morfia nemusíš nikdy bát. Třikrát hurá pro Lenocha! A teď je na čase, aby všichni šmoulové začali... vstávat! Ještě jsem se vyspal. Vstávat! Je, to byl nejpodivnější sen, jaký jsem kdy měl. Až mi z něj vyhládlo, ale šmufiny si nedám. Dobré ráno. To je tak šmoulozní se zase vidět. Noční můry nejsou taková legrace. No, konečně si zase vzhůru, Lenochu. Je, taťko Šmoulo, celé to byl jen špatný sen. Ano, Lenochu, a až tě zase bude obtěžovat démon snů, postav se svému strachu a noční můra hned zmizí. Postavit se svému strachu mi dalo dost zabrat. Myslím si, že ještě si... Krásné sny, můj malý Šmoulo.